dobrý, a pak na tebe přijde. Protože takhle to je, víš, protože někdo říká, že jeho pes to nežere, že? A když se k tomu může vyválet, tak si ani nedojdeš domů. To si najde takovou dobrotku, že to je něco. Ryby schnilý u rybníka, takové to oni mají rádi. Tak jsme se otočili, dejte, jsme domů. Nemohla jsem to znít dosad, kam ti proti. Mají radost úplně, jak to smějou. To jo. To bych se na to pěkně vyschla. A víš, to je dobrá, já úplně... za auta. No já vím, jak to dělají. S praskou takovou úplně měla prasky na Tak jsem zavolala. ale Mirku na to křížovat. Od nich lítaví ale ona doběhla tam, víš, ona je teritoriální pes a ona by si nad tím se udělala, kdyby si vzal cílu nebo nějaký kus cílu dřeva, že si nepustí ven, víš, takový majetky. Je to jinak. Bál jsem se jí, jo, jako, bál jsem se průšvihu. Já ti řeknu, že když mě Ondřel takže já to měl kudla. Samozřejmě jsem byl zvyklý spát spolu, já jsem nechala, že to nelezl do mě. A on umřel a já jsem si to mrtvý tělíčko vzala do postele. Ono to tam orvali nějakýho chlapa, ale jako na mě nešlo, jo, jako. Já prostě jsem se dala vedle a byl ten tu noc umřel, tak jsem se ho přenesla do ložice, dala jsem se na tu druhou půlku, prostě a dlouho voní dělalo, no a do dnes to dělali legraci. Vylezla z kráma na své oboj. Jo, no, tak to už je zase, no, ale to lítá po komisích, že jo, a tohle, že jo. To je takový dobrý humor do budoucna. No. Já ta kavečka ta normálně napadla mou hlavarsku. Jo, Hovarda. Mám černýho. Krasavice inteligentní. Já jsem přišla prostě, veď, a ona teďkom pětka ta viděla silně, že... A taky přemýšlíš o tom, že třeba se kdyby mě přežila? Brala jsem se s ní. Já zápasy. Co kdyby mě přežila? Tam je to špatný, u nich tam musíš tam nějakou... Třeba moje třeba by si taky vzala, ale tak to by ale na tě a co kdyby to zvíře prostě nepřijalo? Tam musíš jenom být toho. A bude se muset přežil? To je stříčová znáště, nebo to takového poslechne. Já už taky ne. No. To je fajn.